Takže další díl Hálec s chábrama. A v tady tom dílu, pozor, nezrakvěte, protože v tomto dílu bude Rakovina Kopecký Aleš. Rakovina Kopecká. Pozdrav do Chálce. Ahoj. Populární budete. Hovno. To je. Já jsem Spiderman. Takže zdravím dámy a pánové, já jsem Dož do... A každý zprostý slovo budu vypípávat. Ne, Aleši, že staň! Dámy a pánové, toto je pátý díl našeho chálce. Pětka? Počkej, pětka, tohle připomíná moje vysvědčení. Tak běžte znova. Dobrý, můžete. Co my si dneska kupujeme? A jsme v prdeli. No tak to jsme v prdeli. To jsem trochu černá. Všechno. Ty to bylo. Ale jenom malinký. Kup mi tady to. Já nemám peníze. Kup mi to. Nemám peníze. Tohle je výprava opravdu. No to já taky, až to budu vypípávat hlavně ty slova zprostý. Jaký zprostý slova ty se... Ale Dominik se nám jaksi ztratil. Věnujme Dominikovi chvilku ticha, že ho sežral albertovský cápek. No má bostr ho sežralo, podle mě. To točí na nás? Ospapa. Jo! No, takže čau chálec, chábra, majo. Já bych řekl, se to vysílá čiži... rovnou na Mars. Ty vypadáš jak můj bráka, když si hraje s autíčkem. Toto je dorta. Je to piko dorta. A je to piko dorta z Alberta. A tato dorta je velice výživný a dobrý. Zkusíme to. Habanero. A se bude. Pakalka. Moje ucho, ty zmeře. Čupole, ty to je velké moje ucho. Podobnej to, vole. Angeli. Já jsem bro, jo? Můžu tam nejde. To bude voní až sem. Teď si ale škrkne a budeme všichni rádi. Ty krávo! Ty krávo! Aleše! To Aleš! Počkej, chceš teďka na dortu? Počkej, máš tam čipsu. Počkej, vole.